Vážená poroto, milí posluchači, já jsem Magdalena Treterová a připravila jsem si pro vás prezentaci mé středoškolské odborné činnosti na téma 3D tištěné keramické scaffoldy se zvýšenou bioaktivitou. Mým cílem bylo vypracovat literární rešerši o možnostech regenerativní medicíny a tkáňového inženýrství. Dále také připravit scaffoldy pomocí metody 3D tisk a zavést druhou keramickou složku pomocí metody freezecast. Také charakterizovat připravené scaffoldy z pohledu mikrostruktury a rentgenové difraktometrie. Zde už můžeme vidět obsah mé prezentace regenerace kosti, potom vám řeknu něco o biokeramických materiálech, dále o tvarovacích technikách a v neposlední řadě o něco k samotnému experimentu. Cílem tkáňového inženýrství je vyvinout takové scaffoldy, aby mohly plně nahradit poškozenou kost. Vlevo můžeme vidět, jak takový scaffold například vypadá. Vpravo už můžeme vidět proces tkáňového inženýrství, kdy nejprve dojde k izolaci buněk, následně k jejich kultivaci, poté se přidá scaffold a následně je tento implantát pacientovi implantován. Může se také vynechat krok s kultivací buněk, například u kostních náhrad. Scaffold se vyrábí z biokeramických materiálů, jako je například hydroxyapatit, alfa nebo beta-fosforečnat vápenatý, popřípadě jejich kombinace nebo kombinace s dalšími materiály. Důležité vlastnosti, které nás u scaffoldu zajímají, je porozita, složení a bioaktivita. Biokeramické materiály můžeme rozdělit na bioinertní, bioaktivní a biodegradabilní keramiku. Bioinertní keramika, například oxid zirkonitý, má velmi vysokou mechanickou stabilitu a velmi vysokou odolnost. Téměř nereaguje s odkolní tkání. Bioaktivní keramika má nižší mechanickou odolnost, téměř nereaguje ve fyziologickém prostředí, ale aktivně se propojuje s tkání, do které je implantována. Biodegradabilní keramika, například alfa nebo beta-fosforečnat vápenatý, má nejnižší mechanickou odolnost, velmi se rozpouští ve fyziologickém prostředí a aktivně poskytuje materiál buňkám. Teď už k tvarovacím technikám. První technikou byl DLP 3D tisk, kdy docházelo k reakci, k polymerizaci pomocí UV světla, fotocitové pryskyřice a takhle se tiskl scaffold. Druhou metodou byla metoda freezecasting, kdy pomocí níž jsme zavedli druhou keramickou složku do scaffoldu a vytvořili tak mikroporozitu. Zde na obrázku už můžeme vidět celý proces, prvně suspenzi, poté jak vrůstaly ledové krystaly a odsouvaly keramické částice, poté došlo k sublimaci těch krystalů a následně k slinování. A teď už k samotnému experimentu. Zde můžeme vidět modely, které jsme tiskli. Tady model Diamond, Gyroid a Primitive. Suspenze se skládal ze 3 složek. Nejprve biokeramický materiál, biokeramický prášek, konkrétně beta-TCP, který byl zastoupen v 40 objemových procentech, také disperzant, díky kterému zůstala celá suspenze po dobu tisku promíchána a nic se neusazovalo, a také fotopolymer, což je ta fotocitová pryskyřice. Zde už můžeme vidět scaffoldy po metodě tisku a debindingu, kdy debinding je proces, při kterém dochází k odstranění té fotocitové pryskyřice, té organiky, ve vakuové peci pomocí vysoké teploty. Zde už můžeme vidět porovnání modelů a vytištěných scaffoldů. Zde už nenalezneme model Primitive, jelikož docházelo k tomu, že se rozpadal při tisku. Zde už můžeme vidět scaffoldy po zavedení druhé keramické složky pomocí metody freezecasting. Zde už jsou scaffoldy po metodě slinování, kdy docházelo ke zhutnění keramických částic a následnému zvýšení odolnosti. Dále jsme podrobili scaffoldy rentgenové difraktometrii, kdy došlo k utření scaffoldu v misce a pozorování v rentgenovém difraktometru. Zde vpravo už můžeme vidět v grafu, že je červenými tečkami v tom scaffoldu byl velký obsah beta-TCP a pomocí černých teček, že tam bylo velmi málo hydroxyapatitu.
můžeme vidět pomůcky a rentgenový difraktometr. Zde už můžeme vidět, že se nejedná, že scaffold není dokonalá rychle, nýbrž takový kvádr. A dále tu máme porozitu, kdy můžeme vidět, že model gyroid a model diamond se liší svojí porozitou, kdy gyroid je poréznější. Zde už můžeme vidět scaffoldy připravené k rentgenové difraktometrii a vpravo můžeme vidět snímky z rentgenového difraktometru. Oranžovými šipkami je zde naznačen přechod mezi metodou freecasting, což je to šrafované, to světle tmavé, a to světlejší, to šedé, to je scaffold. Závěrem bych chtěla říct, že jsem vypracovala literární rešerši. Zhotovila jsem scaffoldy a provedla metodu debinding. Poté jsem vyřadila model primitiv a největším přínosem mé práce bylo to, že jsem zkombinovala 2 keramické složky, což bývá celkem náročné. Následně jsem upravila fyzikální vlastnosti pomocí metody slinování. Chtěla bych poděkovat CEITECu, VUT, kde jsem mohla pracovat v jejich laboratořích a lidem, co mi pomáhali. Také bych chtěla poděkovat vedoucí práce a děkuji vám za pozornost.